Festival s názvem Zborové slavnosti vyvrcholil galakoncertem v Hradeckém kostele na nebevzetí Panny Marie. Všechny sbory, které se festivalu zúčastnily, na závěrečném galakoncertu zaspívaly skladby nacvičené během festivalu. Sbory se ale samozřejmě prezentovaly i jednotlivě. Tak letos se koná již 14. ročník zborových slavností, což je festival pěveckých sborů. Každý rok jsme zaměření trošku jinak. Loni to bylo například na ženské, mužské a smíšené pěvecké sbory, ale letošní ročník je zaměřen na sbory mládežnické, což jsou sbory, kde většinou zpívají středoškoláci a vysokoškoláci. Tak do Hradce Králové dorazil nejdál asi sbor z Ukrajiny, z Kyjeva, vlastně z Glier institutu, kde se hudebně vzdělávají budoucí sbormistryně a dirigentky. A další daleké místo je Nyíregyháza, což je Maďarsko. Odtamtud přijel sbor Kantemus, který tu již byl 4x, ale vlastně po každý s jinou kategorií sboru. Zborové slavnosti letos přivítali celkem 10 souborů, a to 8 domácích a 2 zahraniční. Dohromady přijelo na festival a na několika místech Česka se představilo téměř 250 zpěváků. Závěrečný koncert v Hradci Králové měl neopakovatelnou a strhující atmosféru a zhlédli ho desítky diváků.